poprosím pana rektora Josefa Hrušovského, aby to dopolední matiné uzavřel svými. Mně i podobnými názory, máme takové podobné názory, jsem rád, že teď vystupuje obědem, ale nám určitě dobře chutná. Dobrý den přeju, tak děkuji zdejšímu úžasnému fóru za možnost vystoupení na tomto semináři. Já mám cyklus přednášek, které se jmenují Nové vidění a jiná realita. O co tady jde? Jde o to, že člověk už, bych řekl, naplnil svůj způsob existence, tak jak ho známe po mnoho milionů let, a je na čase, aby si zvolil zcela nový způsob existence. To znamená, místo člověka tady byl mistr. A to je moje téma. Bohužel ono to nejde z jednoho prostého důvodu. Lidé nemají schopnost řídit svoje vědomí. A to je kámen úrazu. Jakmile toho dosáhnou a začnou ho řídit, mají možnost stát se mistry, to znamená být za nesmrtelností a být za dokonalostí. Nesmrtelnost a dokonalost je pouze lidský projev a nemá, bych řekl, vyšší smysl ho dosahovat. Nesmrtelnost znáte v podobě anorganického světa a řízení typu anorganických bytostí a dokonalost znáte v projevu zbožštění lidských schopností a vyjevení se člověka jako Boha. To ovšem nemá s mistrovstvím nic dělat, to je komplexní lidské uschopnění. Mým smyslem je jít za toto a pak musíte ovládat absolutní vědomí. Musíte ovládat jeho ohnisko. Možná, že nevíte, že máte v sobě ohnisko svého vědomí a toto ohnisko je ve fixní stabilizované poloze a proto spojilo tento svět, jak ho vidíte. Jakmile dostanete sílu tímto ohniskem hýbat, tak můžete spojit cokoliv, úplně nové světy, můžete prostě cestovat mimo tuto realitu do jiné reality, anebo můžete hýbat tím ohniskem ve smyslu uzdravení nebo nápravy společenských situací, což ovšem není mé téma. Ohnisko můžete dosáhnout pouze tehdy, dosáhnete-li sil, které tímto ohniskem hýbají. Bohužel lidé jsou od těchto sil odpojeni, jsou odpojeni od absolutní hybné síly univerza, jsou odpojeni od potenciálu absolutní hybné síly univerza, jsou odpojeni od emanací, které z tohoto potenciálu tryskají, a od nejvyšší formy emanace, která se nazývá duch. Lidé nejsou spojeni s duchem a proto se jejich ohnisko vědomí nehýbe a je ve fixní poloze a nemohou provést takové, bych řekl, podstatné změny, které se týkají evolučního kroku, epochálního kroku. A my jsme tady, jak se dobře pan doktor Hoza řekl, na konci jedné epochy začíná nová a ta nová epocha spočívá v tom, že my budeme schopni hýbat ohniskem svého vědomí, protože budeme mít spojovací článek, který nám chybí, na tyto univerzální síly představované nejvyšší formou, čili duchem. Jestliže nemáte spojovací článek na toto ohnisko, tak tím ohniskem nehýbnete. Co je spojovacím článkem? To ale dobře přitom víte, aniž byste to tušili, je to takzvané tiché poznání, ale tiché poznání musíte očistit, musíte ho oprášit. V tomto tichém poznání, že lidstvo to vědělo, nemuselo myslet, nemuselo se učit, prostě vědělo. Tiché poznání je spojovací článek představovaný absolutní pravdou. Protože jestliže chcete se dostat k tomuto ohnisku, musíte mít absolutní pravdu a pravda vás spojí s jednou nejvyšší frekvencí té hybné síly, o které jsem mluvil, a to je záměr. Bez pravdy se k záměru nedostanete, pouze s pravdou. A záměr je převládající síla v absolutním univerzu a tato síla je také v nás, jenomže je odpojená od ostatních sil a je to síla, která řadí emanace vašeho energetického těla do určitých seskupení, čili
Ona vytváří určité uvědomění, určitou pozornost, určitý směr na toto ohnisko. A když v podstatě žijete svůj život skrze pravdu, najednou zjišťujete, že se dostáváte k této osobní síle, které se říká záměr. A záměr je v podstatě vědomí. Jsou to jantarové emanace vědomí, které když seskupíte všechny a seřadíte všechny, tak najednou se dostáváte k tomu záměru, který už není jenom záměrem, ale je vůlí, čili neosobní silou, čili silou vašeho energetického dvojníka, silou vašeho mistra. A teprve tehdy, když máte záměr spojený s vůlí, tak můžete hýbat ohniskem svého vědomí. Ohnisko je bod, je to bod v energetickém těle, je to jantarový bod. A tento bod musíte spojit. A spojovacím článkem k záměru je to tiché poznání neboli pravda. A spojovacím článkem k vůli je něco, čemu se říká svoboda. Takže pravda a svoboda jsou velice důležité energetické informace, jsou to energetická fakta. Přičemž pravda leží v srdci. Pokud vystupujete ve svém životě z pozice srdce, tak vystupujete v pravdě. Ovšem nesmíte používat rozum, nesmíte používat smysly, nesmíte používat mozek, protože tam pravda neleží. Tam leží pouze chaos, neboli tato realita, jak ji znáte, to podobě vnějšího světa. Spojovací článek pravda je v srdci, spojovací na záměr, spojovací článek na vůli leží v páteři. To je svoboda. Svoboda je vaše individuální emanace. Bohužel lidé neznají svoji vlastní individuální emanaci, proto také nemohou být svobodní, proto také nejsou svobodní. Proto realizují programy, které žijí jiné životy nebo žijí život skrze jiné lidi, protože neznají svoji individuální emanaci. Oni žijí, protože mají energii kundalini šakti, ale energie kundalini šakti je zástupná energie, není to originál. Není to vaše energie půjčená univerzem a matkou zemí. A vy tuto energii musíte nahradit svoji individuální emanací, která je jediná v energetickém těle, je to jediné světelné vlákno v energetickém těle. A pokud toto vlákno vložíte do páteřního kanálu, stáváte se svobodnými a tento svobodný článek v podstatě vás napojí na vůli. Nejsou jiné síly v univerzu než záměr a než vůle. K těm se dostanete skrze pravdu srdce a skrze svobodu v páteřním kanálu. Jsou to energie. Každá tato energie má své barvy a má svoji frekvenci. A my si dneska můžeme tady ty barvy najít a ozřejmit, protože moje přednáška je přednáška energetickými fakty, není to jenom přednáška. Je to čin k tomu, abyste konečně vystoupili ze svého lidství a zabušili jste na své vlastní mistrovství, aby se z vás stali mistři na zemi, abyste tady nežili 90 let, abyste tady žili 500 let, 1000 let, 5000 let, anebo žili v úplně jiné dimenzi světa, spojili si úplně jiné světy, anebo žili tam, kde opravdu jste doma. Takže bez schopnosti hýbat ohniskem svého vědomí prostě nezmůžete nic. Je to tak, že odžijete si svůj život a pak podlehnete systému a znova se narodíte. Takže smyslem tohoto nového vidění je povýšit energetické tělo na hlavní tělo a přitom své fyzické tělo upozadit, dát ho až na druhém místě. V tom energetickém těle si najít ohnisko. To ohnisko je seřazení jantarových emanací vašeho energetického těla a tímto ohniskem hýbat pomocí záměru a vůle. K záměru se dostanete skrze pravdu srdce, k vůli se dostanete skrze svobodu, čili osobní emanaci, kterou položíte do páteřního kanálu místo energie kundalini šakti.
toto lze všechno učinit za předpokladu, jestli tyto věci ne, že chápete, až dojdete k pochopení, že nelze nic pochopit, pak jste na dobré cestě, ale dojdete k závěru, že musíte jenom takto žít, naplno konat ty věci, jak jsou, a být připraveni na to, až udeří obrovský výron energie ze zdroje, té tvořivé síly, toho nejvyššího vědomí, té absolutní lásky, a vy budete připraveni tuto energii přijmout. A to se stane právě v nejbližších dnech, pro někoho dřív, pro někoho později, ale tento výron toho absolutního vědomí, čemu se říká láska, vznikne tak jako tak a přijme ho každý. Kdo nebude mít připravené energetické tělo, které zásobí tělo fyzické, tak ta energie v energetickém těle, jeho emanace vnitřní neseřadí a ty emanace chaoticky protrysknou do fyzického těla a poškodí ho. Kdo ovšem bude mít připravené energetické těle, kdo bude vědět o záměru jako neosobní síle, jako o neosobním aspektu absolutní hybné síly univerza a bude ho ovládat skrze spojovací článek, čili skrze pravdu, ten připraven bude. Kdo bude vědět o vůli jako o neosobní síle univerza, která je v podstatě silou samotného mistra nebo energetického dvojníka, a bude mít i spojovací článek skrze svobodu, čili osobní emanaci v páteřním kanálu, tak na tu sílu, na ten výboj, na ten výron absolutní tvořivé síly, hybné síly univerza připraven bude. A tito lidé pak budou mít v podstatě jasnou perspektivu života v jiné evoluční epoše, protože se budou stávat pomalu mistry a ne lidmi, protože člověk jako takový je překonán. Člověk jako takový selhal a jeho pachtění se po nesmrtelnosti nebo dokonalosti, to je jenom pachtění se křečka v kole, v nějakém kolečku, které chodí pořád dokola. To jsou principy karmy, příčiny a následku, to je zastaralé, to jsou principy duše, neboli jejich energetických bloků, to je také zastaralé. Jedině, co má smysl, je ohnisko vědomí, čili duch, který ve vás žije, čili to jádro, které ve vás je, kterým se musíte naučit hýbat skrze sílu. A sílu je potřeba přijmout. Síla se přijímá skrze spojovací články. Nejvyšší spojovací článek je pravda, to je pastelově, zeleno, růžová energie. Vidíte, že ta pravda má nádech ohromného potenciálu lásky. Nejvyšší síla je vaše osobní individuální emanace, což je svoboda, což je pastelově fialová barva. To jsou barvy, které vás napojí na vaše volné jantarové emanace energetického těla, zbíhající se do ohniska a začnete tím ohniskem hýbat. Ohnisko dostane úplně jinou polohu. Takovou polohu, která už není jenom, nesouvisí jenom s lidskými schopnostmi chování a jednání, ale polohu, které souvisí s mistrovskými schopnostmi. A jakmile to dokážete, jakmile opravdu nastřádáte hodně toho záměru, nastřádáte hodně vůle, která se střádá pomaličku, protože to je energie v páteřním kanálu, to je životní síla, to je či, ale ne ta, bych řekl, všeobecná, která vám propůjče Matka Země, ale která je individuální emanací, kterou si tam musíte vložit a musíte ji najít. Jakmile ji nastřádáte, tak v okamžiku, který nelze určit, tomu se říká správné načasování, se tyto všechny síly spojí a vy najednou budete schopni skrze čiré vnímání, skrze čiré vědomí hýbat ohniskem svého energetického těla. Tak můžete měnit své podoby, můžete se dostat do polohy, kdy můžete vypadat, kdy vám je 30, můžete v této poloze pobývat třeba 100 let, což vás nebude bavit, protože je dalších mnoho poloh ohniska vašeho vědomí. Ve vašem energetickém těle můžete to ohnisko umístit i mimo energetické tělo a pospojit úplně nové světy,
protože tento svět je jenom kapkou v oceánu, ten je moc malý. Musíte chtít víc a víc a na sebe nároční a nespokojovat se s tím, že jste nesmrtelný a dokonalý člověk. Musíte jít za to, musíte jít do polohy ohniska, kdy jste nad svobodou, nad láskou, kdy jste sami láska, sami svoboda, čili máte absolutní volnost a volný pohyb, kdy se v podstatě stáváte zdrojem samotným a přitom nestrácíte individuální vědomí. A to je princip v podstatě našeho snažení se na chrámech, tady kde přednáším v chrámu svatého Šimona a Judy, anebo je to princip seminářů těch Jiná realita a nové vědomí. Jestliže mě teď dobře posloucháte a víte, že záměr a vůle je nejvyšší silou, kterou hýbá vaši vědomí, víte, že vaše vědomí má jantarovou barvu, tak si vyvnímejte jantarový bod, možná ho vyvnímáte v těle, možná ho vidíte před sebou, teď jak tady sedíte. Ten jantarový bod obkružte jako Saturnův prstenec pastelově zelenou a růžovou barvou, dejte tomu vašemu vědomí princip opravdové lásky. Teď si požádejte o něco, co chcete v životě si splnit. Teď, jak tady sedíte, požádejte si, dejte si požadavek záměru, dejte si neskromně něco, co chcete dosáhnout, a nebuďte skromní, nebuďte malí. Vnímejte sami sebe už jako mistry, dejte si ten požadavek a když vidíte ten svůj bod jantarový, zvedněte ruku, kdo ho vnímá. Jantarové ohnisko, tak se vám pohne a jak se vám pohne, tak místo toho pastelově růžového zeleného prstence mu dejte prstenec bílý, čili záměr se spojí s vůlí a v tu chvíli do vás jde hybná síla. Kruhová, valivá hybná síla, která pronikne do vašeho energetického těla a skrze čiré uvědomění, skrze štěrbinu, která existuje mezi energetickým tělem a fyzickým tělem, tato kruhová valivá síla projde do těla fyzického a v těle fyzickém je připravena manifestovat váš požadavek vůči záměru. Vůle, čili energie, nemá, leč tvá vůle se staň. Energie mistra prošla právě teď do vašeho fyzického těla a je tady k tomu, aby s jistotou manifestovala požadavek vašemu záměru, neboli váš cíl. A teď zvedněte tělo, ruku, koho brní tělo, nebo má teplo v těle. Zvedněte ruku. Takže jste to udělali dobře, síla prošla a váš požadavek vůči záměru, čili absolutní síle univerza, se splní. Tady nejde o to, jestli je někdo Bůh nebo člověk. Tady jde o to, máte-li schopnost pracovat s absolutní hybnou silou univerza. Jestliže si tuto schopnost najdete, tak si zařídíte a zrealizujete cokoliv. Nejlepší realizace je dát si požadavek záměru, že chcete být mistr a ne člověk a přitom v lidském těle tady na Zemi zůstat a pomáhat planetě i lidstvu dál k tomu, aby se evolučně vyvíjelo jenom v harmonii, v lásce, v klidu, v míru, ve svobodě. Tak, výborně. Já děkuji panu Hrušovskému. Protože jinými slovy například transcendentální zákony, pravdu, lásku, mír, nenásilí a dobré chování, jak promítnout do svých základních lidských vlastností. A myslím, že si zaslouží jak váš potlesk, tak to, co on ještě zdaleka neví, dostane i ocenění od pana profesora Ilického. Большое спасибо. Я хотел бы вручить доктору Хрущевскому диплом действительного члена Ассоциации натуропатии без границ. Если позволите, с вашего разрешения.